Vážené kolegyně, vážení kolegové, milé studentky, milí studenti, přátelé. Rád bych vám na konci roku 2018 chtěl poděkovat za vše, co dobré jste vykonali ve prospěch naší univerzity, ve prospěch naší společnosti. Rád bych vám popřál radostné a šťastné svátky vánoční, aby to byly svátky klidu, pokoje a míru. Do nového roku si vám dovolím popřát hodně zdraví, štěstí, optimismu a elánu, aby jsme společně mohli rozvíjet naši alma mater. Přeji si, ať je rok 2019 rokem šťastným a pozitivním.